Dobrý den, dámy a pánové, nacházíme se v Ostravě, Svinově, stojíme před Gipskou a dneska je 25.3.2022. Já se jdu zeptat, proč jsme tady byli s Petrem Hečkem 27. prosince, viděli jste to v živém vysílání. Dodnes nám z Gipsky nikdo neodpověděl, ani nevím, jestli to bylo vůbec přijato, tak se jdu poptat, jak je to vlastně s tím jednáním policistů v Třinci. Ale mám tady paní Janu, která má takový zvláštní příběh a opravdu to si zaslouží pozornost, protože to se jen tak nevidí. Já vám něco ukážu. Je to článek z roku 22.6.2021. Možná to není vidět. Počkejte, takhle. Stavěli dům pro elitního policistu, 2 roky je prověřují kriminalisté kvůli faktuře. Na 160 tisíc firmu museli prodat. Paní Janě to zničilo život a ona vám teďka řekne ve zkratce vlastně, odkud je, jak se jmenuje a proč tady dneska je. Máte prostor. Dobrý den, já se jmenuji Jana Domanská, jsem z Havířova a do loňského roku jsem byla majitelkou malé rodinné stavební firmy. V roce 2018 jsme přijali zakázku pro jednoho takzvaného elitního policistu v hodnosti plukovníka, kdy všechno se vyvíjelo docela v pohodě, až do doby, kdy pan plukovník si rozmyslel, že jistou část stavby mu provede někdo levněji a začal zpochybňovat celkově naši práci, naši reputaci, naše podnikání. A jakož jsme nechtěli přistoupit na jeho, doufám si říct, velmi nevýhodné až vyděračské podmínky, tak spustil trestní řízení proti našemu podnikání, proti mé firmě a 3 roky, tedy až do 11. února 2022, jsem čelila trestnímu řízení jako podezřelá osoba z podvodu. Což po 3 letech šikany prostě vyústilo v to, v co jsme doufali, protože jsme nic nezákonného neprovedli, tak jak to po celou dobu tvrdili i policisté z OHK Ostrava, kteří věc prověřovali. Nicméně si myslím, že všechno se zaseklo v jistém stupni státního zastupitelství a troufám si říct, že zde vládl jakýsi klientelismus, kdy se nadržovalo prostě plukovníkovi takzvaného elitního útvaru. Říkám takzvaného, protože si nemyslím, že tam pracují elity a změnila jsem teda názor na veškerou výkonnou moc v tomto státě. Nyní jsem se tady sešla s panem Ivanem Smetanou před Generální inspekcí bezpečnostních sborů, kdy jsme podali podnět na tohoto pana plukovníka, aby řešil jeho chování vůči naší firmě. Když jsme byli po 3 roky kriminalizováni, rozpadl se mý i celé mé rodině, blízké rodinný život, podnikání a prostě jsem teda podala trestní oznámení na pana plukovníka a po dlouhém martýriu až na příkaz státního zástupce krajského se tedy chopila Generální inspekce tohoto prošetřování. Ovšem s tristním výsledkem, kdy prostě provedli pouze výslechy svědků, žádné prověřování, žádné šetření rozporů ve výpovědích těchto svědků a tímto usnesením prostě věc odložili. Proto jdu dneska podat stížnost proti odložení této věci. Uvidíme, s jakým výsledkem to bude. Vy jste vlastně neměla možnost ani nahlédnout do celého spisu, oni vám dali jenom část. Ano. Určité informace vám utajili, i když vlastně dneska už všechno by mělo být odtajněno pro vás, protože vy jste účastníci. Nevím z jakého důvodu, ale bylo mi to vysvětleno, že nejsem jakoby přímo poškozená osoba, což jako je v tomto případě tristní, když jsem poškozena fatálně celým tímto procesem a znepřístupnili mi jen část spisu, například státního zástupce, takže jako, protože jsem jako osoba jiná, podle paragrafu 65 trestního řádu a tam jsou prý údajně jistá omezení. Paní mluví o tom, co se přihodilo i nám s Petrem Hečkem a to je v podstatě, vy jste všichni viděli na KTV video, kde jsme byli na magistrátu v Třinci, byli jsme tam my, byli jsme osoby zúčastněné a přesto nám tvrdí to samé, že nejsme osoby zúčastněné, takže nemůžeme nahlédnout do spisu. Já si myslím, že
tohle to je prostě až děsivé. Musím paní pochválit, jako má opravdu všechno krásně zdokumentováno se všemi důkazy. Je pro mě nepochopitelné, že to došlo až sem. A my to ode dneška budeme prostě s ní monitorovat. Budeme hlídat, aby se něco nestalo, protože vždycky se rozjedou nějaké výhrušky. Neříkám z čí strany, nebudu to komentovat nijak. Ještě něco, co byste chtěla říct? Já jenom bych chtěla ještě podotknout, že v tomto jako hruzostrašném případě plného anomálií, jo, nechci hanit policisty, protože ti to v tomto případě odvedli dobrou práci a neustále tvrdili jedno, že od počátku, že jsme se ničeho nezákonného nedopustili, ba ani přestupku. A bohužel, říkám, problém je v systému státních zástupitelství, kdy prostě jsme se nemohli vymanit z toho, když jsme si stěžovali na postupy státních zástupců na vyšší úrovni, tak to stejně zhazovali zase na Ostravu. Takže v tom je ten problém, že vy se nemůžete z toho kola vymanit a posunout se někam dál, aby to řešil nějaký prostě nadřízený orgán jejich. Jo? Pořád se motáte v té Ostravě a nemůžete se posunout dál. Uměle vás prostě drží v jakési pasti a úplně vám prostě podrážejí nohy. Jo? Takže to je problém, myslím, že v systému státních zastupitelství. Ještě takovou perličku bych zmínil. Ten elitní policista si vás vlastně vybral z toho důvodu, že si vás prověřil v té době a že vám řekl, že jste firma, která nemá žádné potíže, že máte dobré recenze a tak dále, a proto si vás vybral. No, a najednou se to změnilo, potom, když on prostě chtěl si vyměnit jakési ústupky, tak prostě najednou se to zvrátilo, že jsme podvodná firma, nedůvěryhodná, začali se bohužel k němu přidávat lidé, kteří chtěli zneužít, využít této situace, kdy máme problém. I když vlastně nevím, jak je možné, že se to mohlo vůbec šířit, že proti nám jako vede se nějaké trestní řízení, když tyto informace nejsou veřejné. Čili tyto informace musel někdo šířit z prostoru těch lidí, kteří se v tom pohybovali, jo? Protože my to sami o sobě jsme nezdělovali nikomu. To bychom si sami podřezávali větev. Jo? My jsme se snažili to všechno vyřešit, všechno doložit tak, jak je to popravdě. A přestože jsme předkládali veškeré listinné důkazy o tom, jak to ve skutečnosti všechno je, a policie neustále věc odkládala celkem 4x, což je i tak podle advokátů a různých lidí z tohoto prostoru raritní, že věc a tohoto bagatelního charakteru se 4x odložila pro nedůvodnost. Jo? A ještě další věc je to, že se tady zneužívalo trestní represe prakticky v civilně právním sporu, jo? Který se měl vést řádně teda soudem, i když posléze pan plukovník i tuto věc uplatnil asi až po roce a půl, ale prostě podali jsme odpor proti tomuto, ale proběhl soud bez nás, o nás, jo, s jakýmsi rozsudkem prapodivným, jako prostě lidé z právního prostoru se nestačili divit, kolik anomálií tady bylo v tomto pořízení. Jste měli vlastně všechny důkazy, všechno bylo v pořádku, přesto na to nikdo nebral, nehleděl, jo? A policie to všechno reflektovala, jo, ale pan plukovník si podával neustále stížnosti a prostě prohlouboval vlastně, nebo protahoval to řízení až do obludných jako rozměrů. Až se vyčerpali prostě už veškeré jeho možnosti, až viděli naši aktivní obranu, tak prostě usoudili, že je třeba asi věc ukončit. Já bych to zkonstatoval tak, že vlastně oni jsou zvyklí na to, že ukážou ten tlak. Naženou těm lidem strach a nepočítají prostě s určitým obdobím, kdy se dají dohromady lidi, na který to neplatí, kteří to dotáhnou prostě až do toho konce, což jste vy, což jsem já, což je pan Hlásenský a tak dále, což je Petr Bílý a tyhle ty Peťa Hečko a tyhle ty lidi, kteří se prostě nedají zastrašit, a je jich plno, omlouvám se, které jsem nezmínil, a vlastně jim to fungovalo, protože plno lidí to odradí v tom prvním kole. Ale vy jste se dostal hodně daleko. Mohl bych ukázat na kameru jenom ten poslední rozsudek, co máte? Máte ho tady? Nemám, bohužel. Nemáte. Nemám.
Rozsudek nemám. Nebo nějaké vyjádření, nějaké doklady, nějaký papír? Mám tady teď tu stížnost, kterou nesu na generální inspekci, tak jedině toto bych vám měla tady. Jo. Nebo usnesení nějaké? Mám tady prostě jenom stížnost proti tomuto. Můžu ukázat? Tady není adresa. Tak já ukážu jenom to číslo jednací, to je důležité, to jo? To je jednací číslo, ukáž tam. Tak, máte prima sponku? Jo, super. Jenom to číslo jednací. Jo, jenom číslo jednací, pojďme zaostřit. Tak, číslo jednací je tady, dámy a pánové. Ať to vidíte. Děkuju. Uh-huh. No a my se jdeme zeptat pánu. Svítí sluníčko. Už si jezdí na motorkách, tak by mohli něco taky konečně dělat. Jsem vám paták, můžeme jít. Konec, jo? Ne, ještě vysíláme. Jdeme tam zazvonit, abychom viděli, kdo nám otevře, protože tak to máme i v toho 27. a my nesmíme natáčet akorát vevnitř, jo? Mm-hmm. Při tom sepisování. Tak, všichni si pamatujete, dneska tady je trošku větší hluk, mají tady nějaké potíže s vodou zřejmě, nebo s potrubím. Tady jsme byli s Petrem Hečkem. Tudy do schodu, tudy. Myslím, že to bude spíš tam, tady v té budově většinou nikdo nebývá. My jsme zvonili tady, zvonit zde. Tak já jdu jako váš důvěrník, a tam nejste sama. Uh-huh. A já se ještě pozeptám na své věci. Ještě bych rád upozornil, že tady jsou pro vás, pro občany. Ale zatím to tak nevypadá. Někdo tam je? Něco jsem tam slyšel. Já jsem minule tady taky zvonil a nikdo neotvíral, takže jsem šla pak do té další budovy. Tak se koukám. Posledně to klaplo tady. Jsou tu tři krásné vilky. My jsme tu byli 27. prosince. Bylo tam tak teplo, že byste tam mohli chodit v trenkách. Dobrý den. Já bych prosila pana podplukovníka Slatinského. Když to já zjistím, jestli tu je. Ano. Dalibore? A vy jste domluveni? Ne, já tady nesu jenom stížnost a on věc to řeší, tak nevím, jestli můžu tu stížnost předat komukoliv. No my dneska tady, no takhle, stížnost by se běžně předávala na sekretariátu, ale my tu dneska nemáme, jo, lidi, proto se ptám, jestli za panem Slatinským, protože dneska má dosáhat kolega. To jsem já. No, nevím, já si myslím, že to je postavit dostat, že to není proto. Dobrý den, dobrý den. Já jsem přinesla stížnost, jo, proti tomu, já jsem do Manska. Jo, paní Domanská. Jo? Já jsem Smetana KTV, dobrý den. Tady ne, jo, pane.
Já tady můžu, tady můžu, točil jsem i posledně. Já se ustojím. Já jsem důvěrník a to vypínám a já jdu spání. Co pak na to? Přinesl jsem stížnost proti, no tak jdu. Tady máte stížnost. Tak je to možné tohle? Tím podepište převzetí kopie. Jo, a ještě tady mám žádost o kopii. Viděli jste to? Jo, já to nebudu, samozřejmě, až no, potom, posléze, jakmile to bude možné. Ano, čekám. Indro, paní počka tady. Takže paní domovka, které je pro mě, co je pro vás? To je pro vás, prosím vás. A já vám musím někde orazit, že jsem... Tady vy to orazte, nebo na poslední. Toto je kopie, jo? Toto je kopie, toto je pro vás. Já o té kopie z ty své přílohy nemám. Protože tam nemáte? Protože je mám doma, nepotřebuji to tady všechno sebou vláčet. Tady máte... To je jenom ten originál, to je originál a k tomu jsou přílohy kopie. Tam to máte všechno sepsané, kolik listů je z té stížnosti a kolik máte tam listů těch kopií. To je? Na poslední stránce. Jo? To je vaše a toto je žádost o ten kopii. Máte zase kopii? Mám kopii, samozřejmě, že mám. Já vám to na kopii ano. No, však jo. Tak tady mi to oraste a tady to mi oraste, jo? Jo? Super. Tak, slyšíme se, dámy a pánové, vevnitř mají rušičky, ale nicméně my se nedáme. Zálohujte videa, my je zálohujeme taky. Myslím si, že pán, který mi bouchl dveřma, tak to byl jasný důkaz toho, jak se generální inspekce staví k tomu, když se jdu zeptat vlastně na odpověď, kterou mi dluží už minimálně od 27. ledna. Nemám potvrzeno ani zda to přijali. A prostě oni vám tady bouchnou dveřma. Takže jsou tady pro lidi? O čem to je? Co nám to zase Ostrava předvedla dneska?
Trošku mi to připomíná ten stav, kdy jsme byli na kraji, kde nás kontrolovala kriminálka v souvislosti s respirátory. A já tam jdu jako důvěrník, paní, řeknu jim jasně, že vypínám kameru před dveřma a oni mi třísknou dveřma, no tak to je super. No. Takže si počkáme, až paní přijde. Musíme si počkat. Pak ji zapnu mikrofon. Omlouvám se za ty rušivé elementy. A jsem zvědav, co udělají s tím Třincem, protože tam to máme natočeno, máme to zdokumentováno a oni se bojí odpovědět. Gibbs se bojí odpovědět. A když jdu jako důvěrník, tady paní, tak mi bouknou dveřma. No skvěle. A rozhodl o tom policista, kterého máme. Takže pokud se na to dívá můj kamarád, dobrý, který teďka pojede pryč za chvíli, prosím tě, už piš stížnost na tohohle policistu, jestli tě můžu poprosit. Děkuji ti moc předem. Budem se dotazovat, kdo to byl vůbec. On se nám představil, ale mám pocit v tom videu. Na začátku. Takže dámy a pánové, vydržte, ještě to bude zajímavé na té gipsce. Určitě jen co se nám otevřou dveře tady. Jinak paní Jana s tím svým příběhem je tak daleko, že už to půjde snad jenom k ústavnímu soudu. No, už to dotáhla velice daleko, jako je opravdu šikovná. No a pokud to nedopadne ani tam, anebo teď s tím něco neudělají, protože tam je tolik průšvihu, tak to bude o tom, že to skončí stejně ve Štrasburku, tak jako případ Roberta Tempela. Jo? A jsou tady důkazy. Takže si myslím, že Česká republika nebo policisté, nebo státní zástupci, nevím kdo, vytvořili opětovně případ, který stojí za to. Můžu se zeptat na vaše jméno, protože já tady jdu taky něco řešit. Já tady jdu řešit svoji věc, takže tisková mluvčí mi nepomůže. Já potřebuji vědět, jak jste založili s naším podáním. Můžete se mi věnovat, prosím vás, Smetana, KTV zpravodajství, byli jsme tady 27. prosince. Nevím o tom, pane, můžete povědět si jakoby písemně, nebo ty to, s kým jste mluvil, já opravdu nevím, s kým jste mluvil. Já chci vědět, jestli to vůbec bylo přijato. Nevím. Mám to natočené v živáku. Já nevím. Viděli to všichni. Ale já nevím, já se na vaši televizi nedívám. Dobře, s kým nevím, o tom můžu jednat teda. Tisková mluvčí mi asi těžko pomůže a tak vy nereagujete na nic, co pošlu datovkou. Za to já nemůžu. Já jsem pouhý tady. No vy jste mi zavřel dveře, takže asi nejste jen tak pouhý příslušník jako. Přijal jsem oznámení od paní Dobanské. Já fakt nevím o vašem oznámení vůbec nic. Nevím, čeho se týkalo, nemám jak vám posloužit. Můžete mi zjistit, kdo tu byl 27. prosince? Který policista? Těžko říct. Já určitě ne. A kdo mi s tím pomůže? Půjde si žádost. Já vám říkám, že na žádosti nikdo neodpovídá. Na to já nemůžu, nejsem vedoucí. Kdo je vedoucí teda? Tisko vám určitě, on to všechno poví. Já vám tady nemůžu sdělovat. Vy mi nemůžete říct ani, kdo je vedoucí? Vedoucí? Ne, bohužel. Nemůžete? Ne. Opravdu? Ne. Ale zavírat dveře můžete. Já jsem jednal rozhodovat o tom, koho přijmete, koho ne. Já jsem jednal s paní Domanskou. Já jsem vám říkal, že jsem její důvěrník a vy jste mi tam nepustili. Pane Domanská mi nedala žádný papír, tím jste její důvěrník. Ona nepotřebuje, stačí její prohlášení. Ne, neřekla vůbec nic. Stojte si zatím. Ano, stojím si zatím. Neřekla ani jedno slovo. Dobře, bude stížnost určitě na vás. Děkuji. Hezký den vám přijím. Hezký den vám přijím. Nastanu. Vaše jméno můžu vědět? Takže takhle se chová generální inspekce. Tak, my si počkáme. Takovéhle kousky platíte, dámy a pánové. Takovéhle opravdu profesionály vy platíte
No nevím, jestli to zaslouží. A tady si vyzývají svoje kosti v těchto těch domech krásně opravených, které by mohly sloužit. Pojďte se, jaká je situace, oni jsou prázdné, kdyby tady mohli ubytovat Ukrajince, když už teda nemají kam je dát. Jo, protože tady ti lidi si určitě nezaslouží takovéhle pohodlí. Tak, já vám zapnu mikrofon, jo, můžeme se ještě o tom pobavit. Chvilinku vydržte, já to zvednu všechno. Jako oni jsou čím dál tím víc arrogantnější a zoufalí v tom, co dělají a co předvádí lidem, protože tohle to opravdu to už hraničí. A nevím s čím. To už se snad ani pojmenovat nedá. Tak. Máte zaplý mikrofon. Takže bylo mi sděleno, že vaše stížnost byla přijata. Ano. Předpokládám. Viděla jste to sama, řekl jsem jasně, že vypínám kameru před dveřma a že jsem váš důvěrník. Vůbec na to nereagoval, bouchl mi zprostě dveřma. Znáte jeho jméno? Představil se nějak? Ano, to je pan podplukovník Slatinský. Tady ten, co jsem s ním mluvil teďka, jo? Ten, co mi bouchl dveřma před nosem. To je pan podplukovník Slatinský, který řeší to naše trestní oznámení na... Podplukovník Slatinský. Takže pan podplukovník Slatinský nemůže sdělit ani, kdo je jejich nadřízený. Já si myslím, že to je asi nebo vedoucí tady toho cirkusu. Ano, většinou to je tak, že když docházejí pádné argumenty, tak přichází arogance a nekomunikace. Mám tuto zkušenost za léta toho martyria, kterým jsem si prošla, že jakmile konkrétně něco pojmenujete a udeříte takzvaně hřebík na hlavičku, tak se utne nějaká komunikace a začne agrese a útoky. Jo, takže tato zkušenost je taková a jsem prostě úplně zděšená z těch výsledků té práce dosavadní, kterou GIBS provedl v této mé záležitosti. Spokojili se pouze s výslechem svědků, který udělali zápis a jinak vůbec úplně zjevné na první dobrou rozpory vůbec neřešili. Jo? Kdy už i z těch výpovědí je jasné, že tady není v pořádku vůbec nic. Takže moje skepse jako o právním státu je na místě. Že tady právo prostě neexistuje. Nebo lépe řečeno ohýbá se podle potřeb jistých vyvolených a mocných. Tak. Takže obyčejný člověk je prostě, když se dostane do takovéhoto soukolí, problému, jo, když do toho spadnete a nemáte psychickou odolnost, popřípadě i peníze, protože právní služby nejsou zadarmo, žádný právník pro vás nebude dělat charitu, byť vidí, že ten problém je jasný, tak prostě vás takhle úplně vykončí, jo. Psychicky vás vydeptají, finančně vás zrujnují a prostě slabší jedinci si sáhnou na život. Já tomu prostě věřím. Jo? Nebudu popisovat, kolika krizemi jsem si prošla. Jo? Protože to vás připadají chvilky zoufalství, beznaděje, má to všechno cenu. Když vidíte, že jste nic neprovedl, bráníte se, a je vám upíráno jakési právo na spravedlnost. Ještě bych podotkl, že pan plukovník teďka, jak jsem tam s ním mluvil na těch schodech, tak jak chtěl být mimo kameru, tak se normálně nalepil tak blízko, že i když teďka se nemusí nosit respirátory, tak vlastně nějaký dvoumetrový, my jsme byli takhle blízko. Jo? Takhle. To, co říkáte, je pravda, můžu to potvrdit. Oni se snaží mnohdy zastrašovat, vyhrožovat, dělat různé špinavosti. Jsou to i policisté mnohdy. A já bych chtěl těm policistům, kteří se na tom podílí, vzkázat jednu věc i těm lidem, kteří to dělají. My to všechno monitorujeme. Vy si pořád děláte legraci, že ne. Ale my máme zdokumentováno všechno, úplně. Úplně všechno, protože tak velkou síť, kterou máte vy, už tady vytvořili i lidé, kteří s tím nejsou spokojeni. A to, že šmírujete lidi, auty, jejich značky nejsou nikde pojištěné,
to je to nejmenší, co si člověk může zjistit. A vzhledem k tomu, že ti lidé pomáhají KTV v různých věcech, tak věřte tomu, že toho máme daleko víc. A pokud vy budete někomu vyhrožovat, no tak se může stát, jak říká paní, někdo to psychicky nedá, my jsme silní jedinci, ale můžete zatlačit na někoho, kdo vám to sakra spočítá. A nedej bože, že se potom bude dít něco, co se vám nebude líbit. To není výhruška, to je konstatování, protože s čím zacházíte, to víte nejlépe vy samotní. Takže tohle to byla generální inspekce GIBS. Já, kdybych to viděl, jak to dneska dopadne, tak bych napsal cirkus GIBS, protože to, co jsme viděli, sice je to přijato, ale k čemu to paní je, že to je přijato? Protože my jsme tu byli s Petrem Hečkem 27. prosince, taky nám to přijali, dokonce máme natočeného toho policistu, se kterým jsme šli do té vedlejší budovy, vypli jsme to předtím. Já mám záznam zvukový zvnitřku, co se tam dělo, co jsme udělali, mám podepsané orazitkované papíry. Když jsem žádal datovkou, nepřišlo mi nic ke dnešnímu dni. Já nemám ani potvrzeno, že to přijali. Jo? Takže k čemu je generální inspekce GIBS? K tomu, aby si tady vytápěli tři budovy, které by mohly sloužit úplně k jiným věcem, a zavírali nám dveře? No tak to ne. Já děkuju odvážné paní Janě. My budeme dohlížet na to všechno, nenecháme ji v tom. Nebudu se vyjadřovat k určitým věcem, které tam prudí hejtři. Sledujte KTV. Myslím si, že to video je důkaz a to všechno, co je napsáno pod tím, ty nesmysly, tak na to si uděláte názor sami. Já děkuju za mediální prostor. Protože jako obyčejný člověk, malá firmička, vlastně nikoho nezajímáme. Takže děkuji za to, že jsem se mohla vyjádřit a doufám, že se mi nikdo za to nebude mstít. A pokud bude, tak já myslím, že budeme mít zdokumentováno. Ona ta doba přijde. Kdybych to nevěřil, tak to nedělám. Takže mějte se hezky, dámy a pánové. Z Ostravy Svinova, paní Jana. Smetana Ivan, KTV Live.